Takže zdarničky, vítám vás tady u třetího dílu ze serveru EPES. Tak, dneska si zase ukážeme pár změn, protože jsem tady dost dlouho hrál. Já už jsem to říkal minule, zase tohleto video točím s předstihem, popravdě den před tím, než vám zveřejním první díl. Už ho mám uploadlej teda, ale vyjde až zítra, takže vy jste viděli už první díl, tak víte, kdy tenhle ten díl točím, s jakým předstihem. Ten třetí uvidíte asi za dva týdny, no ale teď neřeším. Takže první změna je, že jsem si tady udělal rezidenci, udělal jsem si jenom Tideland. Protože jsem zjistil takovou úžasnou věc, že ono tady vlastně vůbec není žádný plugin na zamykání čestek. Takže jakmile by sem někdo přišel, tak normálně může nám čestky vybírat. Takže mám resku tady, jenom v této části. Už jsem to konečně tady ten terén dokopal a už mám nějakým způsobem vizi, jak to bude vypadat. No nějak vám to asi tak bych představil. Tady z toho bych chtěl udělat jakože hlavní bázi. Tady bude nějakým způsobem vstup a bude to různě rozdělený. Tady někde bude prostě sklad a bude to pokračovat tam dál. Tady zbysí cca tady až k tomuhle výstupku. Tady to celý takhle skopu. A bude tady jakože taková zeď zdobená a někde tady v těch místech budou schody nahoru a tam nahoře bude asi nějaká zahrada nebo něco, nějaký lesík, nějaký okrasný park nebo něco takového. No a to asi tady jakože k tomu vnitřku tady bude nějak prostě nahadvoří, ale tak daleko už jsem to neplánoval. Tady věc, vy jste viděli tadyhle tu chodbu a já jsem vlastně během v té době ještě se tady hituji, bohužel to ještě jenom dořešený. Jsem dořešil tohle a vykopal jsem tady vlastně jakože základ branchminu. Bohužel tady z toho, co jsem vykopal, ty chodby jsou asi tak 500 bloků každá. Takže když si to spočítáte, tady máte 5 kilo, tady máte 5 kilo, tady máte 5 kilo, tady máte 5 kilo. A tady ta, jak můžete vidět, tak ono to není už vidět, protože mám malý render, ale asi tak 30 bloků za tímhle tím cobblestonem už je konec, takže tohle toho tu nemám dokopanou, protože mi došel kompáč a já už jsem neměl čas sem tak kopat. Takže jsem to nedokopal. A když si vezmete, tak tady máme jednu, druhou, třetí, čtvrtou. Takže to už je jakože dost bloku a nenašel jsem tady v těch prostorách ani jediný diamant. Opravdu nekecám, ani jediný. Vůbec nevím proč, jestli kopu ve špatný vejšce, nebo prostě jestli to nějak změněný, nebo tady v tom biomu, jestli v savaně prostě diamanty jsou jinak. Nevím, ale fakt, když vám ukážu obsah čestek, aspoň celý bordel, že já nějak zívám. Tak nemám ani jediný diamant. Mám tady diamanty, jsem použil dva tady na to. Na enchanták a mám tady i diamondový krumpáč. Bo to je takhle, měl jsem tady, jo, mám tady. Diamantový krumpáč, protože jsem potřeboval obsidian na ten enchanták. Enchanták jsem tady měl z toho důvodu, že si enchantuju knížky, mám tady knockback jenom zatím. Zase k tomu nedostal, to do svoje eventový už. Jenom cobblestone. Takže abych o ty levely nějakým způsobem nepřišel. Další věc, asi jste si všimli tohohle. Já jsem původně říkal, že ty hradby budem stavět, to, ale já absolutně netušil, do doby, než to bylo v tomto stavu, jak ty hradby budou vypadat. Já vůbec jsem měl nějaký okno a nevěděl jsem vůbec, jak by to mohlo nějakým způsobem nějak být, takže jsem to se rozhodl vůbec netočit, protože by to bylo sami buď to střehy,
kopání, předělávání a to se mi zrovna nechtělo. Já do tu sérii nechci nějakým způsobem úplně nějak tematizovat, prostě to video natočím, když budu mít tak nějak co říct. Teď většinou ty první tři díly jsou takový, že prostě chci natočit díl, aby vám vlastně ukázal ty změny. Pak už to nějakým způsobem postavím a budu různě, když budu to nějak témat tomu videu mít takhle. Protože k jiným sériím se to moc nehodí, abych dělal takovýhle jakože spíš kecací díly a do toho nějaký volný témat, který bychom zvolili nějakou hru, že, tak ke cenu musíme splnit nějak jakože ten podtext toho děje. A jak můžete jasně snažit dojít, tak mi došlo, že já nemám. Tady to je docela pěkně vidět. Já vám ukážu ještě jednu věc, což je docela nevýhoda, ale my se s tím nějak poperem. Je tohle, on mi to už vidíte, došel si na konec světa. Dále to prostě není. A no, prostě takhle nic. Víte, problém je při BrainChmainu, že s tím jsem dával bacha, protože mi to pak vyhodí na tu vodu, ale to není ten zrovna ta situace, protože já půl tím vlastně nemoc. Nevím, proč jsem si vybral zrovna konec světa. Je to takový asi nejméně pravděpodobný místo, kde budou lidi. Je tady většinou jsou okolo admini, jsem koukal, který mi z největší pravděpodobnosti věci krást nebudou a nebudou mi tady nic ničit. Já si myslím, že ono, ani jsem tady neviděl nějaký stížnosti, ten mi rozkrát domeček nebo to, že ta komunita tady zase tak špatná není, nebo spíš i dobrá. Ale stejně nemám rád, když mi prostě někdo leze po domečku, má přístup k čestkám a tak nějak, jo. Prostě jenom je to nepříjemný, že pak se vám věci ztratí a vy to máte připravit na ten nacpe. Tak, já takhle vám tady ukážu tadyhle odsud a ukážu vám to i zepředu. Tak. Tak, já vám to ukážu. Nějak chci, abych se mohl podepřít. Takže jak můžete vidět, tak tohle to ještě není hotový. To je zatím ještě... Ty vrjo, já jsem fakt uspalej. A to je odpoledne. Takže tady je zatím jenom takový nárys, kde jsem vlastně použil tadyhle vlastně až... Tadyhle je terén na druhé straně, takže tady ty pilířky jsou vlastně jenom do toho. Jako aby to bylo prostě, nebylo to useklý, tak jsem vlastně dodělal tyhle ty pilířky. Tady z těch pilířků nějakým způsobem, ještě nevím po kolika to bude, ale budou vytékat vodopády. A tady jsem zvolil prostě dřevo, jako aby to bylo prostě, aby to nebylo jenom kamení, aby to bylo prostě nějak barevnější, tak jsem zvolil dřevo a tady jsem udělal vlastně to samé, co tady. No to je tady vlastně blbě vidět, oni jsou tam schody. Tak jsem udělal tady akorát opačný, ty schody prohodil. A tady nahoře mám cimbuřík, který není hotový, on tady to tam vypadá, že je hotový, ale není hotový tam, ještě chybí. A budeme ho samozřejmě trošičku ještě dotopovat. Původní nápad byl, že tady bude někde přístav. A ten mě přešel po tom, co jsem viděl vlastně, jak je to vysoký. Takže vlastně by tady musel být zbytečně nějaký schody a takhle. Takže vlastně on... Tady bude vlastně taková ta boční brána, boční hradby. A tadyhle, jak jsem vycházel před chvilkou, tam bude brána a bude tam chod. A ten přístav bude přibližně tady to nějak skopu a bude tadyhle takhle přístav nějakým způsobem, to musíme doladit, aby to bylo nějak
kompatibilitní s tím konsenzem. Tak. Takže já, jak jsme na tom s časem, já si myslím, že nic jiného ani vám tady ukazovat nemusím. Nějakým způsobem jsem vám ukázal všechno, co jsem potřeboval. Jak říkám, jsou to takový kratší díly, spíš protože nemá cenu tady mlít o něčem hodinu, že vám to stačí jenom takhle zkrátce, i když dneska jsem to trošičku bouchal všechno dohromady. A to je jedno, no, tak jo, takže pro dnešní díl by to bylo všechno, teď já jsem si rád něco být. Tak pro dnešní díl by to bylo všechno, pište mi třeba vaše názory, vy jste možná už názory psali, ale já jsem to ještě přečíst si nemohl, protože ten díl ještě vlastně nevyšel, ale ty názory mi pište, protože od čtvrtého dílu už vlastně ten první díl úplně dávno vydaný, takže už nějakým způsobem budu moct na to reagovat. Tak jo, takže já se s vámi loučím a u dalšího dílu zase. Bye bye!